Tak a jdeme na to. Časomíra byla odpuštěna, spuštěna, odklapnutá a teď už je to jenom na tom, abyste vydrželi. Polovina je tam, polovina lávky. Výměna proběhla v rámci možností bez problémů a větších obtíží. Takže tahle polovina už by měla být možná jako v pohodě. Ale ne tak úplně. Hele, chlapi, vy jste tam chytili nějakou cukrajici, ne? S váma to chtěla zrovna. Je to tam. Když se čem 70, tak je dneský čas.